něco už teďko nepotřebuju a to jsou brejle. A pan primář se rozhodl, že bude od lidí sbírat brejle, který díky operaci odložím. Takže já mám doma asi 4 takový, takže ozdobím všechny kliniky Gemini. Ale jo, úplně ten nejmenší, jo. Měl jeden starý otec a měl 3 dcery. 2 byly tuze a rozmáhne. A třetí byla hodná a tichá, jmenovala se Krásná. Ten její tatínek jednou vydal se na jarmark, obě holky si toho hned naporučili, tohle, aby jim přinesl a zase tohle samé pěkné věci. To jsou ty nejmenší zeště. Paráda.